Jarda, vítejte dneska u takového menšího unboxingu. Tentokrát to bude na nový telefon Huawei Nova 3 a budeme ho rozbalovat s Candym. Takže se máte na co těšit. Ještě než si pustíme video a nechceš, aby ti uteklo žádný zajímavý video, přihlaš se k odběru a hlavně taky nezapomeň na zvoneček, který ti bude informovat o novinkách. A je to tady, dámy a pánové, konečně jsem obdržel balík. Čekal jsem na to docela dlouho, záhy pochopíte proč, až se dostaneme přímo k tomu telefonu. No je to tak, čekal jsem na černou variantu tady tohoto krasavce. Tak se jdeme podívat, co zde nalezneme. Doufám, že tady bude ochranný kryt. Ale on tu není. No, tak to je trošku blbý. Samozřejmě jsou tady manuály, nabíječka, sluchátka a kabel USB-C. Nic tam opravdu není. Tak se jdeme podívat a zapneme tohle krasavce. No jo, černá barva, to se bude krásně patlat. Co teda musím chválit dopředu, takže je tam na předním skle nalepená ochranná folie. Zapneme si telefon. Už se nemůžu dočkat, až uvidím opravdu ten obrovský display s tím výřezem. I přes LEDkové osvětlení ten displej nádherně září. Uvidíme čitelnost na sluníčku. Myslím si, že tam už to bude trošičku horší, ale s tím člověk musí počítat. Recenze na nový telefon. A jdeme pařit. Vybral jsem toto speciální hru, která se jmenuje Nova, jak ten telefon, Nova Legacy, a jdeme pařit. Telefon je opravdu výborný, perfektně si drží v rukou, nebyl žádný problém, neseká se to a prostě to valí. Máte zde ode mě menší ochutnávku, abyste viděli, že opravdu ta hra jede úplně špičkově.
dostáváme se samozřejmě i na fotky, tam, kde je napsáno AI, znamená to, že je umělá inteligence. Nevím teda, jak je ta umělá inteligence až tak inteligentní, ale kolikrát se mi třeba stalo to, že v některých případech ta fotka byla daleko horší než klasická. Pokud chcete fotit jako profík, samozřejmě i to lze, stačí přepnout jenom na pro a máte nádherné fotky. Konečně se taky dostáváme na tu soutěž. A je to tady, dámy a pánové, soutěž. Kdy přesně vznikla firma Huawei, samozřejmě tím myslím den, měsíc a rok, a jejich první mobilní telefon? Napište mi to sem dolů do komentáře, vaše správné odpovědi. Celý vylosování nechám cca tak 14 dní a proběhne na Facebooku. Hlavně vy ještě ani nevíte, o co se bude hrát, protože přímo na tom Facebooku byly takový nějaký zajímavý flámy, tak jsem jenom řekl, že se z toho dá volat a posílat SMS. Ano, správně, mobilní telefon to není. Ne, budou to chytrý hodinky smartwatch, tady takhle mám pro vás přichystaný a vypadají potom takhle. Takže volat, SMSky a dokonce to má i fotoaparát, takže můžete ji fotit. Tady máme teda zadní kameru. Vzal jsem našeho manekýna Candyho. A ve stínu vidíte, že to opravdu dělá mobilem, takže o to bude lepší. Candy, no náš dár. Přední selfie kamera funguje úplně nádherně, zvuk je potom z toho taky super. Tak teď to takhle přehodím, vidíte, že všechno jde, funguje, převostřuje rychle, prostě tak, jak to má být. A toto je video ze zadní kamery, takže opravdu fotky to dělá nádherný, ale s tím videem je to opravdu už daleko horší. Myslím si, že přední kamera bude na tom daleko líp, ale tohle to mě trošičku zklamalo, protože jsem myslel, že to bude úplně někde jinde a v trochu jinačí jakoby kvalitě. No a tohle to je přední kamera, neboli selfie kamera, a budete se divit, ta bere úplně nádherně to, co jsem teďka vlastně tady fotil. Což teda nechápu, ale bohužel je to tak. Takže pokud budete cokoliv chtít v noci filmovat, tak to musíte dát na přední kameru. Je to takový docela zajímavý, ale je to tak. Jo, teď se takhle zastavím, jsem tady u těch popelnic. Teď jsem se akorát otočil, přepl kameru a jsem zás tady u těch popelnic, ale je to úplně o ničem jiným. Vypínám, teď jsem přehodil kamery a teď se zase otočím a uvidíte ty popelnice znova. Takže věci se mají asi takhle. Závěr si z toho může udělat každý sám. Tohle to je standardní moje kamera, s kterou natáčím vlogy. Vidíte, že jen má nědu. Obraz je opravdu super. Stabilizace obrazu je prostě perfektní.
A už jsme zase u těch popelnic, ty jsou teda tady. Schválně jsem to takhle udělal z toho důvodu, abyste všichni prostě mohli si udělat nějaký takzvaný jakoby závěr, která kamera je lepší nebo horší. A jsme pomalu a jistě na konci, takže doufám, že video se vám tentokrát líbilo. Komu ano, dejte samozřejmě like. Ten, kdo mě neodebírá, budu jedině rád, když mě začne odebírat. Jsem zvědavý na vaše komentáře ohledně tady tohoto videa a hlavně té soutěže. Myslím si, že hodinky jen tak pro ně za nic dostat zadarmo se vyplatí jenom za to, když člověk tady něco napíše. Budu to posílat ne Českou poštou, ale PPLkem. Mějte se a zase příště. Čau.